bys jako mohl trošku přestat hodet. No, jsi úplně nažavenej na tady to video. Takže bych si zdrát s Matem u dalšího videa a tentokrát jsem tady se Žavým Rasmusem. Oj, čus. A tady úplně nažavenej na tady dnešní video. A dneska jsme na serveru Hive MC a zahrajeme si hru The Lab. Undivided attention, please. Let's find out what the almighty machine has in store for us today. Balloon pop, crazy paint, and rocket race. A rather fine selection, wouldn't you say? Well, let's get to it. Beginning the teleportation process. Ten týpek má úplně sexy. Rybuje do tady ticha. Takže tady v té miniře máme za úkol pobombit co nejvíc balonku. To asi víš. Jinak pokud sám tady ta minihra vzdále nějaká povědomá, je to prostě takový nostalgický díl prostě všeobecně. Protože je tady za prvé Rasmusák, se kterým jsme natáčeli asi půl roku zpátky. No vlastně, už to bude rok, co? Už je to docela dlouho. No, asi už hodně dlouho, no, jako já jsem takový starý prostě, tak jakože takový důchodce. Ale no, prostě tak... je to takový ten člověk, který se podíl na mých tisíce odběratelích a tak dále. A zrovna tuto minihru, schválně jsem si to takhle vybral, protože tuto minihru jsme natáčeli před tím rokem. Tady můžete mít takový nějakou malou ukázku. Nevím, jak je to možný. Jde to ten dědek a teď čaruje. Oh shit. Oh shit. Mateme, co na to povíš? A dobrý. Jo. Je to úplně hrozná nostalgie, akorát, nevím, ty hry si úplně extrémně zpamatuju, ale je to úplně prostě epic, kámo. Prostě Matem to určitě všechno vyhraje jako vždycky, samozřejmě. Jinak, pokud byste se chtěli na Rasmusův kanál, Rasmus teďka hodně jako začal točit CSko, čímž docela dost přišel tu Minecraft komunitu. A myslím si, že když on mi hodně pomáhal na začátku, tak si myslím, že se mohli pomoct i my jemu. Takže pokud byste se rádi podívali, tak jeho video bude v popisku, který on vlastně bude natáčet, akorát že Herobrine Chamber potom, že jo? Takže... Přesně tak. Prakticky až tady to video vyjde, tak bude i na jeho kanále video, takže... mu tam můžete hodit like a nějaký hezký komentářík a takovýhle, že jo, takže... Takhle. Jo, třeba, ahoj Rasmusi, máš ošklivý video, ale... Ale mám tě rád. Hej, já jsem jo. To vyhrál, to bylo docela easy, to bylo... Já se ani nevyvýstil o tom, to bylo easy. To je seky, bylo to úplně, to jsme hráli, no. To je, tady je moc bílo, doufám, že budu mít černou. Haha, 100% race, strácho. Jop, takový rasista. A podívej se na mě, ty kluku ušatej. Čau! Počkej, co jsem? Já jsem žlutej, brácho! Kámo. Mě tady ta minihra nikdy ale ne... Nikdy mi nešlo, kámo. Jo, mě taky ne. Hele, Rasmusi, to se hodí k pletí! Ne, dobře, nebudeme si dělat srandu, nahoru větnamci s těma je úplně největší prdel a s čínanama prostě. Jako, to jsou nejvíc týpci vždycky, no, já bych si to mohl zeslabit, hele, trošku možná. Tak. Protože jak mám to tady žblunka, je to i přežblunkováno. Máš takovou azurovou, ne? Já ti jdu přebarvit. Ano, díkám. Taky můžu za to. To je naprosto retardovaný, když to děláš. Hele, já bych to nedělal, jo, hele. Ale budu to dělat tobě. Dej to! Něco aspoň něco. Takový jedna ve jedna. No pojď fight, pojď. Tady budeme muset sbírat rudy, já si na to vezmu perniče, protože to je prostě... Ňam, ňam. Tady je to na prd, tady mi to všechno vyžrali. Tady nic není, kámo, je to tady úplně prostě bledý. A je diamant? Nic, nikde nic, no. Kaká! Najednou. No jaký, jo, my máme takový stejný reakce, no, Rasmusák to je. Jinak... My jsme to říkali tenkrát, myslím, i v nějakém videu, ale jelikož nikdo z tady videa nesleduje. Jak bysme se s Rasmusem potkali? Hele. Aha, to bylo všechno? Oh. Já jsem druhý. Čau! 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 Noob. Noob.
Za to budu dostat copyright. Noob. Hej, jo, já se jdu zabít, počkej, no tak prej ne. Jinak, jak my jsme se s Rasmusem seznámili, tak Rasmusáku, to by si mohl třeba říct ty, nebo jakože... Dobře, tak jo, takže trošku to nastíním, jo? Byl krásný sluneční den, ne kecám, venku pršelo, no. A to s těmi souvisí, jo, takže bylo prostě jednoho dne, před 4 lety, kdy jsme prostě s Matem, nevím, co Matem zrovna tu chvíli dělal, asi měl volnou chvíli, a prostě... jsme se seznámili úplně prostě random způsobem. Hráli jsme takovou jednu mobilní hru, která se jmenuje Prší. Nevím, jestli protože venku pršelo, ale dobře. Hráli jsme to Prší, kde jsme hráli Prší, to jsou takový ty karty, jo, pro ty, co nevíte. No a hráli jsme karty, no a u té hry tam byl i takový chat, na kterém chatu jsem trávil, teda na tom chatu jsem trávil docela dost času, protože jsem neměl co dělat, znáte to, když máte počítač rychlej, asi tak jako brambora, ze kterých se napájí takový ty přístroje, no a prostě tak jsem trávil hodně času na tomhletom chatu a jednoho dne prostě se tam z ničeho nic zjevil Matem a přišel tam jakože what's up boys, já to tady všechno ovládnu, no a tak jsme se potkali na kartní hře. Ano, že jsme spolu první video, který je totální cancer na Rasmusův kanál. Jo, přesně tak. A má víc zhlédnutí než pomalu všechny mé videa dohromady. Tady týpek avkuje, už mám 25 a nikdo mě nezasáhl, 30, 36, 36. Ale pořád nejseš první. Rip. Musím víc klikat. Jo, už jsi třetí? To si děláš srandu, to není fair tohleto. Já mám 43, ale podle mě hodně lidí jako zasáhlo. Kde seš ty kluku, už já tady hnusnej? Tak seš. To je tajný. Čau, Razme, čau! Ty jsi čau! Tady nebudeš třetí, ne. Já ti to nenechám, to třetí místo. Pojď sem ty kluku. Pojď sem, já už tady třetí, ha. Ten pocit, když máte super život a přijde Matem. Ale... Rasmus bere to super život, set. Když má to. Když má hodně zásahu. Ten typ, jak se tam mavkuje na spavnu, asi nebude první, co? Já bych řekl, že ne, jako. Ale zatím jako se nehnul, tak... Jako já to beru, ale... Hej, mohlo... Kámo, pojď, tady je ten typ, co je první! Ne... Jak může být předposlední, jako řekni mi to. Tak. Ten pocit, když jsem to měl dobře rozehraný. A přijde Matem a všechno Tak, tady by nás měla co nejvíc zasovat TNTčka a creepři, ale já jsem takový magnet na creepy. Jo, to by nikdy nešlo, no. Jsem takový magnet. To bude tím náramkem. A jo. Bracho, počkej, já se musím rychle... Já mám 32, zatím docela se držím, ale. 41, aha, 54. Creeper. Hej, jako, už mi to moc nejde, počkej, ne, nejde za mnou creeper. Za mnou! Ne, za mnou nejde jeden creeper, za mnou jdou dva! Ne, pomoct! Ne. Oni, to je tak šmejcký ty spavnery, že oni jdou za tím, který se k ním přiblíží. Jo, takže za Matem, čau Matem, vidím tě, ne! Yes, karma je holcuje, nasral sis na hlavu. Kámošík, mám 88, já jsem úplně vajzlu tady, spavnuje se to tě úplně. Já mám 103. Prostě, ne. Co, jo, já jsem předma... Už ne. Už ne, do prčí. Jo, pojď, teďka musím dostat co nejméně zásahu, protože... Za mnou běží Ne, za mnou běží TNTčko, jo počkej, TNTčko nemá nohy. Pojď, ne, prosím, 2 sekundy, jo, 1 sekunda, jo, jsem třetí, haha. Hej, Mateme, to si děláš srandu, oni za tebou běželi 4 creepy. Já to viděl. My jsme noobové. Noob. Pojď se na tohle nuba, pojď se na tohle v trenkách, čau nube. Ne, tady ten nub, tady ten největší nub. Počkej, čau. Čau. What's up? Hej, bracho, ty jsi s tím kamenem fakt splynul. Ty jsi s tím, postav se k tomu kameni, Ty kokos. Kde je Rasmus? No čau, tyjo, já si tě vůbec nevším. Takže pokud se vám video líbilo, můžete dát palec nahoru. Tady to byl trošičku takovej vzpomínkovej díl nebo něco takového, prostě taková ta nostalgie tady s Rasmusákem. Chtěl bych si točit trošičku víc videí, takže pokud byste chtěli více videí s Rasmusákem, určitě nezapomeňte napsat.
Rasmus tak je trošičku klidnější oproti mě, že by to mohlo být jaký ty chill díly, kde si prostě přinesete kafíčko, popcorn, prostě a jste spokojený, víte co, takový ten chill na večer. No nic, to je to opravdu všechno. Uvidíme se u dalšího videa. Já jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. A čus. Čus.